lidi jsem tady já. Se dostat tam přes jakousi nějakou pláru za regionu vezdy před Třebosanému dostatem prostě to regionu takhle neza přeskočit nešla no a nevím jak to mám být udělat na to bylo prostě nějaký úplně divný ty kády jsem se hrně a nějak použil možná neměl ale tak dáky to zvojku se potom ještě tak nějak potom do regionu a určitě teda vezmě hra teda Dark Souls 1 Dark Souls 2 potom někdo hraje a pak budu samozřejmě potom zase hrát Secret War, takže to se na kanále určitě na to těšte to rozhodně to na mém kanálu vidíte. Vy se to vidíte, ne, je to udění. Pára. Okay.
možnost se pokryčím na tepetru, tak mi tady doprovází nějaký nádherný. To vypadá možná něco podobného, no to jako s tím smrťákem, jak jsem hrál na ty dárky dva, tak jsem byl jo, takhle jsem byl tak je tady takhle v tom světí, tady tak se dostat na... No, je tady jako taky, to je tohle normálně, to je nic, já mám to kámo, to nikdo. Kouká, všem možně, kde je to. Kdy to mělo se, je ten devu, tak to není, že to kvíte. Nějaké... No, kvívání. Tisíc
Pridávaná hrdina má ty žluté lavičky, to je hněv. A když ty lavičky zelené, a to je zdraví. No, ty dispy. Musíme vydávat vodné nevěřství. Které dostanou udělat, no, jako žádné složité kombinace, to tak jako nějaký jsou, no. Jako všude jiné rybačky, to nejsi. Tak jo, znám to takhle. Můžu přesunout, že mačkám tady nejsi. Control shift. A... Tak je to nějak. Jo, no, ty lidi jsou střední a tady. Jo, takhle. A tím se přepíná mezi těmi nevnáty. Interaktivní zabití, no to je ta dělička. No to je interaktivní zabití, to je interaktivní zabití, že ho zabije interaktivní. No, to je interaktivní zabití. To má speciální animace, jak ho vyřeší, on zmizí pak ten nepřítel. Končí. Demonické ruky. Pneumonických financích můj spánu. Vyšla, no, stačí na ně zkušit pomocí tašítka vedení. Zkušit na ty jomky. No, já jsem prostě zase další ruškování, když na ně skočí na nějaké ty různé věci, které se může chytat, tak se je chytí. Rychlý pohyb, to je to znamení. No, to je prostě, nejsou žádné speciální útoky, tady se jdu podívat na nějaké statistiky. A tady hlavně to je mapa světa. Mapa světa. A já jsem teďka zřídil. Najdi Tiamat a severí srdce, najdi Tiamat a severí srdce. Oh yeah, Tiamat. Já bych to má vidět, že se tady myslím. Různé vrstvě mapy ještě. Jo, to je svět a tady je ta mapa. A Tiamat má být, to mapu musí přesouvat. Tak Tiamat. Jdeme se podívat, jestli tady bude, se má být, tak jak je ten zlatý cvok, úplně zlatý cvok, ano, jdeme za zlatým cvokem. Zlatý cvok, ano, jdeme za zlatým cvokem. Co se týče třeba věcí, kterými ho můžu vybavit, které je postava I, tak ty věci, které má hrdina, to je ty schopnosti, jak to umí umět, to je malé stín. My layer fell. Tady Aka probudil své reflexy, ale každý to zahit.
çok iyi öte altın. Nevi artısın çocuklarına. Eyvah. Bu
Budu se asi koukat na Facebook. Protože tady to... Jej, protože to na to je nás prýž, no. Už to ne, už to ne. Jo, ale už to ne. Už to ne. Já jsem jich chtěl dopnout, jej, I'm gonna go to the next one.
to je tohle naší
Na místě, já jsem nechtěl být jednou prostě, no. Jsem mi to někam posílal, no, to bylo někam na místě, já jsem nechtěl. Někdo tady, který byl, který se nám návrhý, no. Bude si tady, který je na místě, který je na druhý, který je na místě. Někdo tady, Takže to je to, co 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 je to
chodě mi přijel až líp. Yeah.
Thank you.
Ale asi si koupil,
Musím schovat, ne,
Zdraví.
Tak jdeme tady Ow!
Thank you.
Tady si musíme rozloučit práce, takže jdeme.
Třeba nějak komentáře, plážu, plážu,
Je špatný. Prostě jak má nám tady ty hrně a ty modrý oči, to je hrozně moc. Ty tracky, ty nejsou špatný, třeba. Tak se dívejte. To je nejšer teď. Yeah.
Můžeš vidět, že já budu Já musím jít Rexcon, kus, to je teda, to tady nebaví.